Vítejte u vysílání pilotního dílu Kuřimského magazínu. V tomto vydání uvidíte změna orientačních čísel, omezení v dopravě, rekonstrukce kapličky, babské hody v Kuřimi a na závěr kam na koupání v létě. Jedním z nejprobíranějších témat města v těchto dnech je výměna popisných čísel na domech. Nevyhovující a matoucí systém má být nahrazen a usnadnit tak orientaci nejen občanům a lidem z okolí, ale také službám a záchranným složkám. Lidé si vyzvednou celkem 1950 čísel. O přidělení orientačních čísel se v Kuřimi hovoří poměrně dlouho. To, co nám bránilo to udělat až do letošního roku, byl fakt, že s přidělením orientačního čísla byla spojena povinnost změnit všechny doklady, vyměnit občanský průkaz, živnostenské listy a všechny další doklady, kde je adresa. Podle nového výkladu zákona číslo orientační adresu pouze doplňuje, takže nikdo speciálně kvůli přidělení orientačního čísla doklady měnit nemusí a orientační číslo bude vepsáno až do nově vydávaných dokladů. Takže pokud někomu uplyne platnost občanského průkazu, přijde, tak už do nového občanského průkazu, kromě čísla popisného, dostane i číslo orientační. Podle zákona je označení nemovitosti povinnosti majitele a je na jeho náklady. My jsme se rozhodli vyjít majitelům nemovitosti v Kuřimi vstříc, a to tím způsobem, že výrobu toho čísla, té tabulky s číslem orientačním, zaplatí město a na majiteli už je potom pouze to, aby si číslo vyzvedl a na svoji nemovitost ho připevnil. Systém číslování bude po této změně jednoduchý a logický. Za základ značení je vybráno náměstí 1. května a od něho směrem ven s Kuřimi se přidělují čísla na těch hlavních ulicích, takže se ta čísla postupně zvyšují. A zase vedlejší ulice, které navazují na hlavní, to znamená Tyršovu, Tišnovskou a Legionářskou, číslujeme opět tak, že nejnižší čísla se přidělují u domů, které přiléhají k těm hlavním ulicím. Přitom vlevo jsou přidělována čísla Lichá a vpravo čísla Sudá. Občané si mohou čísla vyzvedávat v úředních hodinách na městském úřadě, kde jsou pro ně již přichystána. Čísla jsou přidělována postupně, předpokládáme, že to zvládneme do konce roku. Každý majitel nemovitosti bude vyzván dopisem, aby se dostavil na městský úřad. Zde převezme jednak samotnou tabulku s číslem orientačním, jednak výměr, kterým je toto číslo přiděleno, a také návod, jak toto číslo instalovat na svůj dům. Začínáme postupně, když to řeknu zjednodušeně, zhora s Kuřimi budeme postupovat směrem dolů. Občané si přijdou s rozhodnutím, které jsme jim poslali, a vyhledáme tabulku, předáme jim ji oproti podpisu a předáme jim ještě návod, kde upevnit to orientační číslo na budovu. Obyvatelé Kuřimi změnu převážně vítají. Najdou se však i tací, kteří na to mají jiný názor. Zatím mám reakce převážně pozitivní, snad s jednou jedinou výjimkou. I sami občané Kuřimi, i lidé, kteří se tady narodili a žijí tady desítky let, mají problém s vyhledáním některých adres. Jednu negativní musím přiznat, kdy se rozčiloval jeden majitel domku, že takovouhle škaredou plechovou tabuli na svůj dům nechce. Já bych rád všechny občany Kuřimi poprosil, nebo respektive majitele nemovitosti poprosil, aby opravdu vyšli tomuto záměru vstříc. Na radnici si přišli, to číslo vyzvedli a v co nejkratší lhůtě ho na svůj dům upevnili, protože skutečně pomohou tím lepší orientaci a pomohou tím především případným rychlým zásahům záchranné služby, hasičů nebo policie. Takže je to opravdu především ve prospěch samotných občanů Kuřimi. Z důvodu opravy kanalizačního potrubí na křižovatce ulic Legionářská a Zahradní dochází v těchto místech od 18. července až do 31. srpna k omezení provozu na jeden jízdní pruh s dopravou řízenou semafory a současně bude část ulice Zahradní uzavřena. V tomto 150-metrovém úseku je provoz sveden do jednoho jízdního pruhu a řízen kyvadlově světelným signalizačním zařízením. Dále je částečně uzavřena ulice Zahradní mezi křižovatkami s ulicí Legionářská a Třebíského
Konkrétně bude uzavřen výjezd a vjezd na ulici Zahradní z ulice Legionářská, ulice Zahradní bude v této části slepá. Objížďka je pak vedena po ulici Nádražní, Tršově a Legionářské. Řidiče si dovolujeme požádat o zvýšenou pozornost v dané lokalitě a o pochopení komplikací v provozu, které si zmíněné opravy kanalizace vyžádají. Město se rozhodlo investovat do unikátního díla vodní kapličky svatého Jana Nepomuckého. Vodní kaple svatého Jana je jedna z mála historických stavebních památek, kterou město Kuřim má, a proto se rozhodlo do této památky investovat. Práce započaly již stavebními pracemi, které přivedly opět vodu do vodní kaple. Druhá část byla okolí kaple, kde se vlastně zpevnila, upravila komunikace vedoucí do lesa, a poslední investicí byla oprava samotné kaple, kde se vlastně osadili a zpevnili průčelní kameny této kaple a celé okolí, a vlastně vzhled té kaple se dál do nějakého slušného stavu. Jednou ze zajímavostí této kapličky je, že byla vystavěna a zasvěcena Janu Nepomuckému o 7 let dříve, než byl svatořečen. Vybudování této kapličky se datuje k roku 1722, což je pouhý rok po jeho blahoslavení. Světec byl stavěn u vod, to znamená brody, na mostech, u kapliček. Takže byl postavený z toho důvodu tady nad pramenem. Zajímavá je skutečnost ta, že pravděpodobně byla buď to kaplička přestavěná nebo upravovaná asi ještě později, protože na dřevěném mříži, tam monografu, teda Jan Nepomuk, už tam máme S jako Sanctus, jako svatý. V roce 1944 při náletu byla kaplička velice vážně poškozená, a s opravou teda potom Národní výbor po válce i církev velice otálela, takže byly tady petice z Jánské ulice, psali obyvatelé na památkový úřad, aby prostě nějak o pomoc, aby teda pomohl opravit kapličku. To bylo v roce 1947. Na základě toho pak byla v roce 1950 provedena oprava. Když se upravoval terén, tak se zjistilo, že teda betonový okapový chodník, který se zdál docela takový rušivým momentem, a mysleli jsme si, že bychom ho nahradili nějak citlivým nějakým způsobem, to znamená, se dávali okapový chodníky buď to z placa, anebo ze starých cihel, aby teda ta voda mohla odstřikovat. No tak když se do toho vrtlo teda, tak jsme zjistili, že vlastně se jedná o statické zabezpečení, o věnec základového zdiva kaple, a to asi bylo potom v roce 47, pro vlastně v těch 50. letech, a bylo to zabezpečení vlastně po tom poškození za náletu v roce 1944, který byl v Kuřimi. Během rekonstrukce kapličky se zjistilo, že sokl je pod silnou vrstvou cementu, který bylo potřeba odstranit. Pod cementovým nánosem se nám vyloupily kamenné kvádry soklu. Ten sokl byl kamenicky očištěný, byl zpevněný a vrátil se nám pod nátěr. Kámen totiž jako takový byl především jako konstrukční prvek. Vlastně teprve v 19. století, v období purismu, se čistili kamenné konstrukce, a vlastně lidé tak mají trošku zafixovaný, že když je něco kamenného, že by to mělo být prezentováno v kameni. Ale ten kámen byl vždycky pod nátěr, protože ten nátěr i ten kámen chránil. Takže z toho důvodu ani tady jsme nenechávali ten kamenný sokl ani zepředu, ani potom ty pískovcové kvádry v kameni, ale dali jsme pod nátěr, aby byl kámen uchráněn od povětrnostních vlivů. Celkové náklady na opravu kapličky činily zhruba 500 000 korun. Kuřimské ženy dnes oblékly kroje a po předání hodového práva na den a noc ovládly město. Koná se zde totiž znovu obnovená tradice babské hody. Jsou to hody, které pořádají jenom ženy. A protože muži vždycky neradi tancují, nebo znám málo chlapů, který teda rádi tancují, a my rádi tancujeme všechny ženy, tak my jsme si teda udělali náš kuřímský dámský klub.
a udělali jsme si ty hody proto, aby jsme si mohli zatancovat jednou do roka, aspoň pořádně. Myslím, že jakákoliv obnovená tradice, a hlavně tradice, u které se lidé scházejí a něco chystají, věnují tomu svoje úsilí, svůj čas a navíc to dělají i pro jiné a navíc se u toho všichni dobře pobaví, a to je jenom dobře, ať je takových obnovených tradic daleko více. Já velice rád přijímám touto obnovenou tradici, protože já vím, že je to velice důležité pro dané město, obec, mít takové kořeny, vrátit se k tomu, co bylo původně, které patřilo Kužimovi, takže doufám, že to bude pokračovat a že bude velký zájem u občanů Kužimi. Až do zítřejšího rána musíte město dobře spravovat, o pořádek, bezpečí se starat a sousedské spory spravedlivě řešit. Jste připravené? Ano! V tom případě tomu nic nebrání, předávám ti tímto, Stárko, právo hodové a vládu nad městem. Po předání hodového práva byly babské hody zahájeny a toto právo bylo stvrzeno prvním tancem hlavní Stárky a starosty. Od této chvíle až do nedělního rána nespravuje město starosta, ale hlavní Stárka, takže má veškeré práva a povinnosti k městu. Jak jsme již zmiňovali, babské hody mají v Kuřimi svou tradici, která byla přerušena. Cesta k obnovení tohoto zvyku nebyla snadná. Ta tradice zraje už 3 roky zhruba, tak nějak ve všech ženách tady. Bohužel tomu došlo až v loňském roce, kdy jsme se tak seskupili a požádali jsme úřad o první skromnou dotaci na kapelu. A jelikož nám byla přidělená, tak jsme si řekli, že už do toho musíme jít, že to byl první takový poput. Takže jsme si začali hledat dokumentaci, prohlíželi jsme archívy, jestli teda něco najdeme o kuřimských krojích. Nakonec jsme nic podstatného nenašli, tak jsme si tak sami řekli, že si vyrobíme babské kroje. Jo, nejsou to originální kuřimské, jsou babské. Udělali jsme si je, aby byly, protože jsme se věnovali tradici Máří Magdalény a ta je v létě, 22. července, tak jsme si dělali letní kroje, aby to nebylo moc teplé, vzdušné, aby jsme byli, jak sami vidíte dneska v tom teple, to schopni od toho kostela na komendu ujít a utancovat a uspívat. Takže já si myslím, že se nám to tak trošinku podařilo. Holky to zvládly, všichni ostatní taky. Tak teďka nás čeká, doufám, příjemné odpoledne a příjemný večer. Cílem bujarého průvodu bylo nádvoří základní školy Komenského, kde probíhala hodová zábava. I přes parné počasí se hosté měli na co těšit. Byl zde připraven program jak pro dospělé, tak pro ty nejmenší v podobě občerstvení, muziky, skákacího hradu a mnoho dalšího. V parném létě, které letos bez pochyby panuje, vyhledávají lidé i zvířata stín a vodu. Tu nejen k pití, ale i ke koupání a ochlazení. V Kuřimi je možné si tuto kratochvíli užít ve známém akvacentru Wellness Kuřim nebo u rybníku Srpek. Na obě místa jsme se s kamerou podívali. Na kuřimském koupališti jsme zjistili, že je opravdu moderním ke koupání a sportu na nejvýš vhodným místem. Wellness Kuřim nabízí 5 krytých bazénů, od nejmenších dětiček až po ty nejstarší spoluobčany. Máme tady tobogán 75-metrový, tady parní komora, virpulka, dětský bazén s posuvným dnem, který ovládají plavčíci. Je tady 25-metrový bazén na plavání a je tady rekreační bazén, kde je vodní hříb, divoká řeka, perličková lužka a podobně. Probíhají tady lekce akvaerobiku, je tady plavání pro školy. Je tady ve spodní části wellness je fitness centrum, je tam privátní sauna, pivní lázeň, kde se dělají koupele z piva, dělají se rašelinové koupele a podobně. V areálu nabízíme občerstvení na letním koupališti, jsou to stánky s občerstvením a pro kryté bazény, ale i pro to koupaliště slouží restaurace, kde si můžou návštěvníci vybrat z mnoha druhů jídel, nápoje, zmrzliny, cokoliv. Voda v bazénech je velmi kvalitní a vyhřívaná. To je i důvod, proč je Wellness Kuřim vyhledávaným koupalištěm nejen pro místní. Vodu jsme schopni ohřívat každý den o 1 až 2 stupně, pokud je to počasí trochu nepříznivější. Voda se čistí v průběhu každého dne, kdy se čistí pískovou filtrací.
Vyměňuje se podle počtu návštěvníků, podle hygienické vyhlášky určitý počet vody. Na bezpečnost dohlíže i plavčíci, to máme zasedáno normou, která nám určuje, kolik plavčíků na kolik návštěvníků na tom koupališti musí být. Pokud jsou teplé letní dny, tak je třeba na koupaliště vyrazit ještě ráno, abyste zaparkovali auto a našli ještě dobré místo na travnaté ploše u bazénu. Návštěvnost koupaliště je v těchto dnech kolem 11-1200 lidí denně, o víkendech je to někdy i víc, 14-1500. Další možností, kam se v letních měsících jít vykoupat, je přírodní rybník Srpek. Zde potíže s parkováním a hledáním místa mít většinou nebudete. Pokud přehlédnete skutečnost, že voda není průzračná jako v bazénu, koupou se zde i psi a krom malého mobilního záchodu zde nenajdete jiné vymoženosti ani občerstvení, tak je to krásné přírodní místo vhodné ke koupání a slunění v blízkosti centra města. Proč jste dneska tady na koupání, proč jste nešla do wellness? No, my jsme tady měli ráno cvičení s dětma, s maminkama, a pak jsme tady zůstali, měli jsme oběd sebou a prostě nás to tady baví, je to tady krásný. Ale mi se tady líbí. Je to přírodní voda, že není to chlorovaný, sice je trochu podkalená, ale takže to je taky jeden z hlavních důvodů. No a jestli si myslíte, že je hygieničtější nebo čistší, ti psi můžou být zdravější jak lidi tam někde. Že tam přijde 1000 lidí a nějak se vypotí tam, tak co? Kapacita obou míst je natolik dostatečná, že osvěžení najdou všichni, kdo jej v Kuřimi hledají a každý si vybere to, co je mu nejbližší.